Dobrý den, ahoj. Dneska vás vítáme u takového trošku méně tradičního videa, kdy budeme si spíš takhle povídat, tváří v tvář, nebudu tolik ukazovat. Máme vlastně právě probíhající týden opravdových plén, kdy se i my trošičku chceme zaměřit na tu osvětu, jakoby, proč vlastně látkovat, jaké to má spousty výhod a trošičku znovu připomenout to, že jednorázové plenky opravdu nejsou papírové a není to žádná výhra. Takže dnešní video věnujeme trošičku těm výhodám a na závěr možná zmíníme i trošičku teda nějaké nevýhody, ale hlavně těm výhodám, proč vlastně se rozhodnout pro látkování, co nám to všechno přinese. Já bych se v tom videu chtěla zaměřit hlavně na ty výhody, které mě osobně ovlivnily, které mě osobně pomohly v tom rozhodnutí se k látkování a věřím tomu, že většina z vás s nimi bude souhlasit a vy, co třeba se rozhodujete, takže vás ta moje osobní zkušenost třeba namotivuje k tomu opravdu ty látkové plenky zkusit. Takže pojďme se podívat hned na první důvod a to byl vlastně pro mě i první důvod, proč jsem se vůbec začala zajímat před 4 lety o látkové plenky a to je ekologie. Ne, že bych byla nějak úplně hodně ekologicky zaměřený člověk, ale snažím se, co můžu, trošičku šetrně přistupovat k tomu přírodnímu prostředí, které kolem nás je, abychom ho co nejvíce zachovali pro další generace. Takže jsem, když jsem zjistila, že čekám dalšího, že čekám syna, tak dalšího vlastně pokračovatele toho našeho rodu, tak jsem se začala zajímat i o to, aby jsme nezanechali po sobě takovou ekologickou zátěž v podobě těch jednorázových plenek. Měla jsem zkušenost vlastně z rodiny s tím, že jakmile byly malé děti, tak se používaly ty jednorázové plenky automaticky a viděla jsem, kolik vlastně za den těch plenek se nashromáždilo, že se potom vynášely vlastně veliké pytle z odpadky a úplně se mi to nelíbilo. Trošičku se mi ta myšlenka příčila prostě něco vzít, na chviličku použít a okamžitě to vyhodit. Takže mě strašně jakoby zlákala ta myšlenka toho, že vlastně místo toho, že tu plenku vyhodím do koše, tak ho vyhodím do koše na pleny nebo do kyble na plenky a znovu vlastně použiju. To se mě jako primárně tak strašně jakoby zalíbilo, že jsem se teda začala o ty plenky víc zajímat, začala jsem si zjišťovat, zajela jsem si na seminář a tam postupně na mě vlastně začaly vyskakovat další a další důvody. S hrůzou jsem vlastně zjistila, že jednorázová plenka, ačkoliv se jí velice často říká papírová, tak vlastně s papírem nemá vůbec, ale vůbec nic společného. Vyskočily na mě vlastně ty složky, které se používají pro výrobu nebo při výrobě do těch jednorázových plenek. Jsou to různé ropné produkty a různé chemické prostě další sloučeniny. Je to takový koktejl vlastně chemický plus různé i vlastně ta plenka je navoněná, že jo, takže různé parfémy a tak dále. To všechno vlastně potom jde do kontaktu s tou citlivou dětskou pokožkou a to mě tedy hodně vyděsilo, takže jsme se rozhodli s manželem, že určitě látkové plenky vyzkoušíme. Takže to byl takový ten primární důvod, ta ekologie, tedy jednak ten odpad. A potom to plynule přišlo vlastně i do těch, jakoby, do toho zdravotního hlediska, abychom vlastně na tu pokožku toho miminka nedávali takový chemický koktejl, který ta jednorázová plenka vlastně bohužel nabízí. A ty zdravotní důvody jsem začala potom i trošičku jakoby zkoumat hlouběji. Dostala jsem se třeba ke informaci, že v látkové plence je až o 3 stupně nižší teplota než v té jednorázové, tak, což pro chlapečky může mít značný vliv na varlátka, vlastně na vývoj spermí a na celkovou vlastně plodnost potom.
Takže může docházet vlastně v té jednorázové plence k přehřívání těch varlátek a my se potom budeme divit za roky další, že lidstvo začíná být neplodné. Věřím tomu, že to může spolu souviset. Takže to je jeden důvod. Další potom u holčiček naopak třeba srůsty pisků můžou souviset vlastně s tou jednak teplotou v té plence a jednak i složením vlastně té jednorázové plenky. A plus vlastně plenková dermatitida, že miminka jsou hodně, hodně často opruzená z těch jednorázových plenek. Některé značky třeba jim nesednou vůbec, nelze používat. Maminky pak hledají prostě různé značky, zkouší. Nicméně velice často maminky nakonec sáhnou po látkových plenkách, protože to většinou vyřeší ten problém velice snadno a rychle. Takže to tak postupně jakoby na mě začalo vyskakovat ještě tady ty další důvody. Viděla jsem třeba i v rodině, kdy prostě mazali se miminka obrovskou vrstvou krému, protože ta jednorázová plenka, jak je vlastně napuštěná a bělená třeba tím chlorem, napuštěná tou chemií, tak vlastně ona nadměrně vysušuje tu pokožku toho miminka, takže vlastně automaticky se maže takové obrovské vrstvy krému. Což v látkovce z většiny prostě mazat nemusíte vůbec, maže se jenom, když už je nějaký problém. Takže i to byly prostě potom další důvody. No a to bylo všechno ještě vlastně před narozením prvního syna. A hned po tom, co se narodil, tak přišli na řadu další výhody, o kterých jsme do té doby vlastně neměli ani tušení. Hned první důvod bylo kojení, kdy jakožto prvorodička jsem samozřejmě neměla s kojením vůbec žádnou zkušenost, vůbec jsem netušila, jak poznám, že je miminko dostatečně nakojené. No a takže jsem samozřejmě začala zjišťovat, protože jsem byla trošičku nervní, zda toho vypije dost, zda nemůže mít žízeň nebo hlad. A bylo mi řečeno, že vlastně to poznám tak, že miminko má 6 až 8 počuraných plenek za den. Tak jsem si říkala, aha, fajn, tak jsem začala ty jednorázové plenky, které jsem měla do porodnice nachystané, zkoumat, ale pokud neměli vlastně takový ten kontrolní proužek, který se zbarví po tom, co se ta plenka počurá, tak jsem vlastně nebyla schopna to jedno čurání jakoby na té plence poznat. A ze začátku jsem samozřejmě řešila každé čurání. Takže v tom mi potom strašně usnadnila práci ta látková plenečka, jsme začínali tady s těma čtvercovýma, kdy na ty jsem prostě naprosto jednoznačně poznala, jak moc je ta plenka počuraná a jestli vůbec je počuraná. Takže určitě super, super věc, úplně mě to jakoby uklidnilo, viděla jsem, že prostě když už máme 10. počuranou plenku za den, že je všechno v pořádku a že prostě syn se kojí a zřejmě dostatečně. Takže to byla hned vlastně první taková zkušenost velice brzy jakoby po porodu. Když jsme přišli domů, tak jsme hned vlastně zkoušeli takhle tu látku, aby jsme měli přehled vlastně o tom čurání. No a hned v podstatě v zápětí na to jsme řešili další problém a to byly kyčle, kdy nám bylo doporučeno, protože ještě první si neměl úplně vyvinutá, ta jaderka jak by měl, tak nám bylo doporučeno široké balení. Porodníci mě ukázali, jak mám dát jednu jednorázovou plenku, přesto vlastně tady ten čtverec a na to ještě jednorázovou. No zdálo se mi to jakoby hrozně nepraktické, takže jsme se vlastně na další kontrole zeptali, jestli prostě stačí buď dvě ty čtvercové plenky a přesto svrchní kalhotky, anebo prostě taková kalhotková plenka zase v kombinaci se svrchníma kalhotkama. A bylo nám řečeno, že jako široké balení je to úplně dostačující, takže od té doby jsme vlastně, co jsme začali používat tu látku, tak jsme vlastně to široké balení vůbec nemuseli řešit, což je podle mě taky za mě výhoda, byla jsem v klidu, že na to nemusím myslet, že prostě nemusím mít sebou x jednorázovek, abych je jako navrstvila, že prostě stačí tady tahleta plenečka. Takže to bylo úplně taky jakoby super zjištění, že i k tomu vlastně je ta plenečka prostě dobře dělaná a super funguje i z hlediska toho správného vývoje těch kyčlí. Takže to byl další důvod. No a potom jsme tak trošičku se u mě vynořila, hlavně u mě, u manžela ani tolik ne, ale u mě vynořila další taková trošku závislost. A to jsou tady tyhle ty nádherné vzory. Samozřejmě pokud látkujeme jenom tady s těma obyčejnýma
plenkama, tak tam úplně se asi nepokocháme, ale pokud si zakoupíme trošičku takovéhle vzorované, tak za mě teda super, hrozně ráda se těmi vzory kochám, ráda jsem si prostě potom začala vybírat a dokupovat nové vzory. A ačkoliv to jako ze začátku vypadalo jako moje, jenom závislost, že to je spíš pro maminku, tak kolem asi roku a půl věku syna jsme zjistili, že i on už začíná prostě vnímat, co na těch plenkách je. A dokonce jsme se pak v závěru toho plenkovacího období dostali do fáze, kdy on prostě přišel k tomu přebalováku a sám si vybral tu plenku, kterou chce. Říkali jsme si, co je na ní, jaký barvy. Nejoblíbenější byla z autobusy plenka, to měl nejradši, protože měl v tu dobu autobusovou mánii. Takže vždycky šla hned první na řadu. Takže si sám prostě vybral tu plenku, krásně se potom nechal přebalit, já jsem mu ukázala, jak tam tu plenku má. Takže nakonec to vlastně byla taková trošičku i záliba jakoby pro něho. Takže za mě i prostě ta estetická stránka těch látkových pleneček je super. Co jsem tady ještě nezmínila, a to taky za začátku u nás trošičku hrálo roli, než jsem tedy propadla té plenkovací závislosti, a v dnešní době, až jsme z toho vlastně založili e-shop s názvem Plenkománie, protože opravdu jsme maniačky ještě s kamarádkou, tak ze začátku vlastně taky jsme řešili i tu ekonomickou stránku, ne že bychom prostě neměli na jednorázové plenky, ale prostě zdálo se mi strašně jakoby to nevýhodné, že koupím jednorázovou plenku zhruba za prostě 4 koruny a vezmu a vyhodím. A ze začátku jsme potřebovali takovou trošičku motivaci pro to látkování, takže jsme vždycky s manželem počítali a říkali jsme si, jo fajn, dneska jsme dali prostě pětkrát jsme použili látkovou plenku, takže jsme vlastně ošetřili jakoby třeba 5x4 jakoby 20 korun a můžu si prostě je hodit třeba jako do prasátka a ušetřit si je a potom za to koupit třeba tu látkovou. Takže i ta ekonomická stránka, samozřejmě pokud chci ušetřit hodně, tak jsou ideální tady tyhle ty čtvercové plenky. Ta jedna vychází extra salát, teda je dobré trošku si připlatit za to, protože ty obyčejné za těch 20 korun ty bývají dost takové průhledné. Takže tahle ta extra savá většinou vychází kolem těch 45-50 korun a tam se dá potom hodně ušetřit, protože ta výbava z těch čtverců se dá pořídit kolem třeba 3 až 5 tisíc, záleží, jak často chceme brát a jakou máme možnost sušení. Oproti té jednorázové, částce za ten jednoráz, která je spočítaná na zhruba 20 až 25 tisíc, je ten rozdíl dost veliký. I kdybychom prostě přepočetli náklady za prací prášek a za praní, tak pořád ten rozdíl je tam v řádu 10 tisíců. Takže tam určitě ušetříme hodně. Pokud bychom šli do tady varianty třeba těch kalhotkových plenek, tam už ta jedna plenka se pohybuje kolem 350 až 450 korun, tak tam už samozřejmě potom ta úspora jakoby na ten první nákup není tak velká, ale ono se nám to samozřejmě časem vrátí, takže tam trošku možná už zmíním první v nevýhodu, jakoby ta počáteční investice je trošičku vyšší, třeba každý nemá možnost dát třeba 6-7 tisíc za tu počáteční výbavičku, ale dá se to prostě poskládávat postupně. Já jsem si taky nejdřív nakoupila prostě některé plenky, vyzkoušela jsem a potom jsme dokupovali, takže není to tak, že by prostě člověk na začátku musel dát 10 tisíc, jako samozřejmě může, ale může si to rozvrhnout a třeba už v průběhu toho těhotenství, třeba ty poslední 3 měsíce si to rozdělit a nadávkovat si to postupně. Tu finanční částku, a takže určitě ta ekonomická stránka tam je. Potom jsou ještě tady tyhle ty plenky, které jsou vlastně úplně nejdražší, tam už je to potom třeba kolem 600 korun, přes 600 korun, a to už samozřejmě potom, pokud podlehnete trošičku té mánii jako já, tak tam už potom samozřejmě úplně to šetření nemusí být, ale zase se ty plenky potom dají prodat, takže část té investice se vlastně může jakoby vrátit.
Pořád si myslím, že pokud opravdu tomu hodně, hodně nepropadnete, tak si myslím, že pár tisíc určitě oproti tomu jednorázu ušetříte. Už párkrát jsem se setkala s tím, že některé maminky mi jako se snaží vnutit a spočítat, že ten jednoráz jde strašně levně, že mají prostě 3 plenky na den a že to je vlastně 3x5 je 15 korun na den a že to není tak strašná částka, ale třikrát, pokud někdo přebaluje miminko, 3x za den, to znamená jedna plenka na dopoledne, jedna na odpoledne a jedna na večer, tak to se mi zdá tedy strašně, strašně málo a je mi takových miminek opravdu líto. Ideálně by se prostě mělo přebalovat co 2 hodiny, nejpozději po 2 hodinách, co je miminko jakoby aktivní, neplatí to tedy pro čas noci, tam samozřejmě jedna ta plenka mít může, ale u malých miminek se přebaluje i v noci a já prostě mám zkušenost, že minimálně prostě těch 10 plenek ze začátku na ten den jakoby padne, pak se to trošičku sníží, pak když už miminko třeba i částečně čůrá do nočníku, tak samozřejmě těch plenek může být trošičku míň, ale pořád si troufám říct, že minimum je prostě takových 6-7 plenek jakoby na den. A, takže určitě, ať si to každý propočítá, ale pokud nejdu úplně do té nejdražší varianty, tak si troufám říct a nekoupím toho jako mega, mega množství, tak si troufám říct, že to prostě výhodné ekonomicky bude. Takže to jsou za mě ty výhody, za mě jednoznačně převládají ty výhody a určitě stojí za to tady díky těm výhodám ty planečky zkusit, aspoň to vyzkoušet, udělat si vlastní názor a případně prostě potom zvolit hold variantu toho jednorázu, ale nelíbí se mi, když někdo to odsuzuje látkování a vlastně o tom vůbec nic neví. To je potom trošičku škoda a trošičku si myslím, že mluví o něčem, o čem neví ten dotyčný, takže určitě vyzkoušejte. Pojďme tady na závěr ještě zmínit teda některé nevýhody, aby jsme nebyli úplně zase jenom na jedné straně, vždycky každá mince má 2 strany, takže pojďme zmínit nevýhody. Zásadní nevýhoda je, že ty plenečky musíme vyprat. Nejpozději po 3 dnech by se určitě měly vyprat, což samozřejmě někdy není možné. Kdy se to stane, třeba pobyt v nemocnici, nebo když jsme na dovolené, nejčastější 2 problémy. Samozřejmě v těchto případech určitě prostě jednorázová plenka má svůj význam, nebojme se po ní šáhnout, není potřeba prostě se stresovat v porodnici nebo potom třeba při pobytu v nemocnici s tím, že nemám dítě do čeho přebalit, nemám ty plenky jak vyprat. Tam určitě ten jednoráz, po případě můžeme pořídit i ekologický jednoráz, pokud chceme trošičku snížit jakoby tu jednak ten ekologický dopad a jednak i to chemické, jakoby ten chemický koktejl je v těch ekologických plenkách daleko menší, takže můžeme šáhnout potom ekojednorázu a pokrýt prostě tady to období, kdy prostě nemá ty plenky, kde vyprat. Jak říkám, na dovolenou i do té nemocnice můžu to udělat, můžu to nakombinovat, první část toho pobytu používat jednorázové plenky a potom na tu další část používat už ty látkové, které si potom odvezu domů a v klidu si je vyberu. Takže to je jedna zásadní nevýhoda a druhá je pro mě ani ne tak nevýhoda, ale možná můžeme zmínit, že ty plenečky látkové jsou samozřejmě daleko objemnější než ty papírové, takže někdo si třeba trošičku stěžuje, když třeba někam jede na výlet nebo na dovolenou, že prostě musí táhnout jakoby více objemu v těch plenkách. Za mě osobně to vůbec nedělá problém, když jedeme někam na dovolenou, jedeme autem a auto prostě pobere, zatím vždycky všechno pobralo, takže hold místo menší tašky nebo balíku s jednorázovými plenkama prostě mám větší takovou sportovní tašku na ty látkové plenky. Takže super věc. Co se týče nějakých výletů, tak ty plenky nejsou nějak extra těžké, jsou prostě jenom fakticky objemnější, takže hold musím počítat s tím, že si nevezmu prostě malou kabelku, ale prostě nějaký baťužek nebo nějakou větší tašku a plus pytel na ty plenky musím počítat s tím, že si je jakoby odnesu zase zpátky domů. Ale přiznám si, že tohle mi přišlo vyloženě jenom jako o zvyku, zvyknout si prostě na to, myslet na to a že to není jako nějaká zásadní nevýhoda. Někdo by ještě třeba mohl zmínit jako nevýhodu pro
prostě manipulace třeba s těma plenkama, že nemá rád prostě počurané, pokakané plenky. Samozřejmě ze začátku to není úplně jako příjemné, ale zase mi to přijde o zvyku. Navíc i u látkových plenek máme spoustu vychytávek, čím si tu péči jakoby o ty plenky nebo manipulace s těma plenkama můžeme usnadnit. Jedním z nich je třeba takováhle separační vložka, kdy prostě můžu tu stolici z větší části prostě jenom třeba takhle spláchnout, když mám spršku u záchodu, třeba spláchnu, nebo prostě jenom přeperu lehce v ruce, z toho to krásně jde dolů, takže i tím si to můžu jakoby usnadnit tu péči, nebo mám třeba, já osobně používám do kýble na pleny, mám takovou síťku, tak, kterou potom, když peru, tak vlastně jenom jakoby trošku zhrnu, strčím vlastně jedním tahem, nacpu ty plenky do pračky, nemusím je prostě nějak přebírat, šahat na ně, a pračka už potom vlastně pere a tím, že tu síťku nezatáhnu, tak tím vlastně se ty plenky potom z toho sami dostanou, takže se normálně potom jakoby perou. Takže je spousta vychytávek, čímž si vlastně tu práci jakoby s tou látkovou plenkou můžu usnadnit. Takže není to ani to už bych jako nepovažovala za zásadní nevýhodu. Plenky se nemusí žehlit, nemusí se vyvařovat, taky spousta názorů, že prostě je to strašná práce s tím a péče, prostě pere pračka, sušička, nevidím v tom zásadní problém. Občas je akorát potřeba něco třeba předeprat, pokud nechceme mít vyloženě fleky, ale myslím si, že zase je to jenom o zvyku, pak už vám to ani jakoby nepřijde. No a ještě poslední třeba argument, někdo argumentuje tím, co mě jakoby napadá, teda argumentuje, že je to takové jakoby složitější tu plenku nasadit na miminko, tak co se týče tady v případě té kalhotkové plenky, tak musím dát vlastně tuhle plenku a přesto ještě svrchní kalhotky, tady máme třeba jako přírodní vlňáčky natahovací, tak ano, jasně, musím udělat dvě nasazení, nejdřív v kalhotovou plenku a potom svrchní, což je určitě náročnější, jak časově, tak i prostě na tu zručnost, než jednoraz, ale zase mě to připadá vyloženě o zvyku, už to dělám tak automaticky, že to vůbec neřeším. Pokud by to někomu i toto vadilo, tak už máme prostě tady tyhle ty plenky vše v jednom, kdy to mám prostě předchystané, mám rovnou savou část, nepropustnou část, nasadím rovnou na miminko, zacvaknu a je to vlastně velice podobné tomu jednorázu, přijde mi, že to nezabere vůbec žádný čas jakoby navíc, takže mám rychle přebaleno, navíc je to i super plenka pro babičky, pro tatínky, který by třeba jinak zapomněli tu nepropustnou část, tak tady toto krásně zvládnou nasadit. U nás třeba tahle konkrétně v oblibě u babičky mají velice ráda tenhle systém, a takže ani to jako bych nepovažovala za nějakou zásadní nevýhodu. A závěrem se mě řeknu myšlenku za mě, že mně se prostě na látkování i hrozně líbí ta pestrost vlastně, že si můžu měnit, můžu si zvolit různé typy, druhy plenek podle potřeby, někomu sedne to, někomu zase něco jiného, někdo má radši tento systém, někdo radši tento systém, prostě můžu si vybrat, co miminko, to prostě můžu si navolit, nakombinovat tu výbavičku jinak. A to je za mě prostě na látkování obrovský jako přínos, obrovský benefit, že si můžeme to individuálně vlastně nakombinovat a nastavit, a což třeba u jednorázových plenek prostě takovou možnost nemáme. Jednorázové plenky jsou vesměs víceméně od všech výrobců velice, velice podobné, maximálně tady můžeme šáhnout po tom ekologickém jednorázu a trošičku teda aspoň a není to složení, ale jinak co se týče třeba střihu nebo tvaru té plenky, tak je to vesměs prostě stejné. Takže látkování má i takový obrovský jakoby, vlastně repertoár těch možností a můžeme zkoušet a můžeme se prostě obohacovat o ty zkušenosti navzájem i s těma plenkama, takže za mě i toto je takový super přínos a nebo super výhoda. A na závěr určitě prostě to zkuste, každá ušetřená jednorázová plenka se za mě počítá. Nemusíte prostě plně látkovat, můžete to kombinovat třeba na ven, na vycházky, na návštěvy jednorázové plenky, na doma ty látkové, nebo na noc třeba i jednorázové. Prostě každá jednorázová plenka, kterou ušetříte, tak si myslím, že má význam. Nepřijde do té spalovny nebo na tu skládku toho odpadu, kde se prostě rozkládá 250 až 500 let.
a prostě jenom vyberu a použiju znova, takže to podle mě určitě, určitě význam má. Tak doufám, že se vám dnešní video líbilo, že jste se našli v těch výhodách, co jsem tady zmiňovala, anebo že vám to pomohlo při tom rozhodování, zda to látkování zkusit. A pokud se na základě tohoto videa rozhodnete to zkusit, tak budu strašně moc ráda. A pokud nám chcete doplnit něco ještě z vaší zkušenosti, tak určitě budeme taky rádi a rádi si o tom popovídáme a dozvíme se něco i od vás. Tak jo, mějte se hezky a přejeme pěkný den.